Adventní dílničky v Dolních Dunajovicích jsou hodně vyhlášené. Už v předešlé reportáži z vánočního jarmarku nás maminky z Dunajku zvali na tuto akci. Uběhl týden a jsme zde. Právě vcházíme do plného kinosálu, kde právě probíhají 10. adventní dílničky. Pořadatelem je dětský národopisný soubor z Dolních Dunajovic, Dunajek, a my se tady půjdeme nakouknout pod ruce tvořivých, šikovných dětí a samozřejmě i lektorek. Tady se podíváme, co nám tady nejenom děti tvoří, pomáhají jim rodiče šikovní, a já bych se tady zeptala někoho šikovného, kdo nám řekne, co tady tvoříte. Tvoříme tady vánoční takový malý stromeček. Seš tady na dílničkách poprvé, nebo už jsi tady někdy byla? Párkrát jsem už tady byla. My prozradíme, že se tady konávají dvakrát do roka tyhle dílničky, a to jednou na jaře a jednou tady takovéhle adventní. Na jednotlivých stanovištích pomáhali dobrovolnice ve svém volném čase. Děti tady tvoří takového andílka. Je to vlastně základ, je ty křídla jsou z kartonu zlatého a převlíká se přes to vlna. A pak se to vlastně udělá do takového tvaru srdíčka, jakoby, nebo aby ty šatičky byly takové pěkné. Je potřeba dětem pomáhat, nebo tohle zvládají sami? No, trošku jo, s tou vlnou, no. Andílci, stromečky, sněhuláčci, prostě výrobky, které k adventu patří. Své využití našly různé materiály, jako například papír, vlna, dřevo, jehličí a spoustu dalších. Nejvíce se činili hlavně děti. Už jsem si tady vytvořila sovu, hvězdičku, stromeček. Já jsem si vyšil fotbalový míč. Vítečku, popíšeš nám, co si tam všechno asi vyšil? Vyšil jsem, použil jsem tam oranžovou a zelenou barvu. A bude to sloužit jako přívěšek, nebo to bude nějaký jiný předmět? Bude to sloužit na klíče jako přívěšek. Holky, odkud jste přijeli? Vy určitě nejste místní. Z Drnholce. Z Mikulova. Z Mikulova. A co jste si tady vyrobili? A řeknete nám i princip dílniček, jak to tady chodí? No tak, my jsme dostali kartičku a na každém stanovišti dostaneme razítko. Co se ti tobě líbí na dílničkách? No, baví mě to a jsou to hezké výrobky. Vymyslet po každé něco jiného, to chce opravdu velkou fantazii. Inspiraci hledáme na internetu, v přírodě. Na internetu máme takovou úžasnou aplikaci, která nám skýtá spoustu krásných nápadů, a vlastně na základě toho my volíme i materiály. Jelikož jsou to dílničky pro děti, tak volíme i výrobky, které budou jednoduché na výrobu vlastně pro ty malé, pro ty nejmenší, a i pro nás na najítí vlastně těch správných materiálů. Do výroby se zapojili nejen děti, ale zde je také tradicí, že chodí vyrábět i dospělí. A co ji vlastně na dílničky nalákalo? Velmi inspirativní bylo už jenom to pozvání. A když jsem viděla, že bude pískování, tak to mě tak nadchlo, že jsem říkala, to rozhodně musím mít. Takže pískování je technika, za kterou se běžně nesetkáváte? Zatím jsem se s tím ještě nikdy nic nedělala touto technikou, takže jsem ráda, že jsem ji poznala a určitě budu dál pokračovat třeba s noučatama. Organizace, přípravy, shánění materiálu, to vše je velmi časově náročné a všechny maminky se tomu věnují ve svém volném čase. Jaké jsou další plány s dílničkami? Jakým způsobem se chystáte pokračovat dál? Tak my bychom rádi pokračovali určitě v tom duchu, jak to máme, takže v těch jarních a v těch vánočních, těch adventních. A vznikly, že jsme si řekli, že chceme, aby naše děti něco dělali a že chceme předávat to naše tvoření dál, tak jsme se sešli a domluvili a začali jsme tvořit. A těší vás třeba ta účast tady na dílničkách? No samozřejmě, že těší, protože člověk, když něco chystá, tak je rád, když mu to někdo tímhle, že dojde tvořit, pochválí. Vidíte tady i třeba nové tváře? Vždycky se objeví nové tváře. Tím, že to dáme na sociální sítě, tak se to dostane do širšího okolí, ale už chodí kamarádi kamarádů, kteří tvoří s námi. Každý z návštěvníků dílniček si odnáší domů 8 krásných výrobků a myslím si, že si vyzdobí svou vánoční domácnost, a budeme se těšit na další zhledání tady na dílničkách, a to týden před Velikonoci. Těšíme se na vás.